Kejcháček. Kouzelné údolí uprostřed Alp a v tom údolí vesnička a v té vesničce skřítkovi. Tamžitě přestaňte! Přestaňte! Co se děje? Mezi skřítky ten nejmladší, Kejcháček. A abychom nezapomněli, ještě dědeček Rajte. Tak rychle to nepůjde. To bude trvat týdny, než to všechno opravíme. To nepřipadá v úvahu. Všechno musí být v pořádku, rozumíte? Smlouva je smlouva. Byli jsme super, co? Super? Snad jo. Ale ještě není všemu konec. Čí! Ach, promiňte. Ano. Co vlastně chcete? A chtěl jste ten statek zpátky? Myslím to vážně. Myslím to vážně. Můj milý přítel Litu. Nemáte šanci? No, mám nápad. Snad se to podaří. Kousni mu nos. Nebo mu mám ukousnout uši? Jasně, uši jsou lepší. V krásném pohádkovém příběhu se všichni utkávají v souboji dobra a zla s boháčem Lederem. Musíme ven. Tam už mě nikdy zpátky nedostaneš. Mě taky ne, myšičko, mě taky ne. Kouzla skřítků pomáhají. Dost. Chtěl jsem vám ještě jednou všem moc poděkovat. Videokazeta pro děti. Kejcháček.